Připojuje se Facebook. It looks like. Tak, máme tady malý problém s Facebookem. Nevadí. YouTube šlape, to je hlavní. Tak, jdeme na to. Malá technická závada, vyřešeno. Jdeme dál. Vítejte u dalšího vysílání živého. Je pátek 9 hodin ráno. Každé 4 týdny otázky i odpovědi na to, co vás trápí ohledně investování, na věci, které se udály. Pokud vás zajímají investice v Británii, tak nebo nové updaty na tom, co se děje na trhu, tak dejte svůj e-mail na webovou stránku bohatydikyrealitam.cz, vložte e-mail, budete dostávat ode mě zprávy každý týden v sobotu ráno. A my se hned vrhneme na jeden dotaz, na první dotaz. A ten se týká realitní kanceláře mého partnera, který se stará o nemovitosti v Británii a taky je nakupuje, opravuje, dělá takzvaný fix and flip. Byl to zajímavý dotaz, který se opakuje poměrně často, proto jsem ho tady teďka zařadil. A ten říká, ještě mi není jasné, proč realitní kancelář prodává nemovitosti, proč si je nenechá, případně neodkupuje od prodávajících, měla by vyšší cash flow než jen za správu. Moje odpověď je, to je nutné rozlišit mezi tím, co je investice a co je podnikání. Business realitní kanceláře, této konkrétní je fix and flip a správa dlouhodobá. Je to prostě strategie, které se věnuje mnoho jednotlivců i firem. Každý realitní makléř taky má blízko k tomu, aby tu nemovitost kupoval, když se k něčemu zajímavému dohmátne, ale prostě není to jeho biznis. Tak samo, jak není biznis této realitní kanceláře ty nemovitosti dlouhodobě držet, protože v tom budou mít utopené peníze dlouhodobě. A to je pomalý růst podnikání. To má prostě dopad na podnikání a je nutné mít prostě miliony, miliony liber k tomu, aby to mohlo fungovat. Takto, pokud máte realitní biznis a děláte fix and flip, tak samo jako můj partner v Anglii, a potom děláte správu těm investorům, kterým to prodáte, tak je to jednodušší v tom smyslu, že si vystačíte s penězma na jednu, dvě, tři nemovitosti, záleží v jaké velikosti to děláte. A to je všechno. Prostě koupíte, rychle předěláte, prodáte investorovi a pak se mu o to další oddělení prostě té realitní kanceláře stará. Nejsou tam peníze dlouhodobě v té nemovitosti, to znamená dá je tam, vytáhne je tam a jede se dál. Získá se nějaký profit na tom prodeji, na té opravě a potom ten biznis je stabilní tím, že poskytuje správu těm investorům. A poskytuje správu, takže biznis získává pravidelný příjem. A nejen to, ale taky se stará o ty investory. To znamená, že ten investor většinou opakovaně nakupuje u té realitní kanceláře, u toho člověka, který dělá ten fix and flip. Proč? Protože díky té správě vzniká dlouhodobé partnerství, dlouhodobý hlubší vztah. Takže je potom jednodušší prodat jednomu klientovi 5 nemovitostí, než sehnat 5 různých klientů a prodat každému po jedné. Takže tohle jsou věci, proč realitní kancelář, můj partner v Británii, ty nemovitosti nedrží dlouhodobě, ale proč je prodává. Fajn, jdeme dál. Výpočet návratnosti investice ROI odečítá se z nájmu fond oprav a předpis záloh. Tohle je otázka, která je velmi důležitá hlavně pro začínající investory, protože když se podíváme na klasickou inzerci na S-realitách, ta je hodně zmatená. Inzerce je prostě hodně zmatená v tom smyslu, že realitní makléři mají taky v tom hokej, co vlastně je nájem nebo jak označují nájem,
co je fond oprav, co jsou zálohy a co je předpis záloh. Všechny tyto věci můžou znamenat úplně něco jiného. Jo? Takže musíme to dát pěkně po pořadě. A tady není řečené, co je stoprocentně správně, jak by to mělo vypadat v té inzerci a co není. Tady je to o tom, aby investor, ten, kdo kupuje tu nemovitost, tak aby se v tom dokázal vyznat a toho makléře vyspovídat, co je vlastně co a co to znamená, aby se vůbec něčeho dopočítal. Na to bacha. Když se podíváme na inzeráty, tak tam je často uvedené nízký nájem. Jenomže nájmem někdy makléř myslí předpis záloh. To je ten prostě, to jsou ty výdaje, které investor platí z nájmu. To znamená, že investor obdrží balík peněz každý měsíc nájemné od toho nájemníka a z toho musí něco taky platit. A z toho platí zálohy, většinou, v drtivé většině případů z toho platí ještě zálohy na tu vodu, ohřev vody a tak dále. Je tam nějaká správa, SVJčka a společná anténa, úklidy třeba tam jsou a ještě z toho platí fond oprav. Takže tohle někdy na makléři označují jako nájem, což je samozřejmě chybně. Nájem je to, co nájemník platí investorovi, majiteli nemovitosti. Tohle je předpis záloh, to, co teďka popisuju. A teďka ještě další věc. Makléři často nerozlišují, ne všichni samozřejmě, ale setkávám se s tím hodně v inzerátech, makléři často nerozlišují mezi tím, co je fond oprav a co je právě, co jsou ty služby v tom v rámci toho předpisu záloh. Což znamená službama tady, myslím, ohřev vody, studená voda, teplá voda, jo? To SVJčko, starání se, poplatek a tak dále. Takže tady dochází k velkému šumu nějakému nebo zmatení právě toho investora. Protože služby znamenají, co znamenají služby. Jo? Někdo tím označuje energie, elektřina, plyn a to se většinou platí nad rámec nájemného. To znamená, to si ještě platí nájemník zvlášť. Takže na to bacha. Někdy se stane to, že v tom inzerátu je to popsané, že máš prostě nájem, jenomže nad rámec toho nájemného musíš počítat ještě elektřinu, plyn, ale to si platí nájemník, to už nás prostě nezajímá. Ale někteří investoři, co dělají, aby měli 100% správu nad vším, co se v té nemovitosti děje, tak navýší ten nájem ještě o tu elektřinu a plyn a platí, a nájemník jim to všechno platí paušálně každý měsíc, pak dojde k vyúčtování všeho, nejenom vody, spotřeby, ale i elektřiny a plynu. A o to potom na ten majitel nemovitosti upraví ten nájem. Jo? Takže ho poníží nebo ještě navýší. Takže tím pádem investor bývá někdy zodpovědný taky za platbu té elektřiny a toho plynu, protože ten nájem tomu nájemníkovi o to povýší, navýší. Takže já vím, že během, kdo v tom prostě má hokej, tak během 2, 3, 4 minut to nevyřešíme. A je to věc, která mě kdysi trvala, když jsem se vrátil z Británie, dlouho na pochopení, jak to tady vlastně chodí a pořád jsem to nechápal. No a dneska, když mluvím s investorama, vím proč. Protože každý inzerát mluví o něčem jiném, používá jiná slova na označení jiných věcí nebo stejných věcí kolikrát. V UK to bylo jednoduché, tam se platí nájem a nájem je opravdu jenom nájem, jo? To, co jde investorovi. A elektřinu, plyn, to si tam člověk platí zvlášť vždycky, jo? Pokud nebydlí ve sdíleném ubytování, třeba dneska jako u nás ve studentském bydlení. Jo? A televizi a podobně, to si platí vždycky nájemník zvlášť sám. Takže tam to bylo jednoduché pro mě na pochopení, tam nějaké ohřev vody, nic takového se nedělo, žádné SVJčko prostě nebylo, takže fond oprav taky ne, takže tam to bylo prostě jednodušší, se platí nájem a energie a to bylo všecko. Takže hodně lidí tady v tomhle má hokej, bacha na to, protože když to investor špatně spočítá, když nepochopí to, jak je to označené v inzerátu, tak přijde k nemovitosti, která mu může vydělávat 3 000 měsíčně čistého, ale když to špatně pochopí, tak od toho třeba musí odečíst ten fond oprav a ty energie, ty zálohy na vodu, na ohřev vody a najednou zjistí, že má minus 1 000 korun nebo minus 2, z plus 3 může mít klidně minus 2. Takže pozor na to, musíte se s makléřama vždycky dobře pochopit, doptávat se,
připadat si jako blbec často, ale tak to prostě je. A hlavně si vyžádat na e-mail, zaslat ideálně nájemní smlouvu, pokud už tam bydlí nájemník, a na e-mail zaslat taky ten předpis záloh, takže a vyúčtování elektřiny a plynu. Takže máte všecko pohromadě, víte, kolik platí nájemník, jaké jsou výdaje a uděláte si vlastně svoje vlastní výpočty. Paráda, jdeme dál. Se podívám, jestli tu nemám nějaký dotaz, zatím nemám. Facebook nám nefunguje, ale to se nedá nic dělat, nějaká chyba nastala. Je to na YouTube, na Twitteru a nebo na Instagramu jedeme. Záznam bude. Další. Jak hledat lokalitu, když v mém městě to nedává smysl? Jak hledat lokalitu k investici do nemovitostí, když v mém městě to nedává smysl a nemovitosti jsou moc drahé? Je několik způsobů. Buď to se na investování úplně vykašlat, což dělá hodně investorů, hlavně v dnešní době, protože hypotéky jsou drahé. A nebo se prostě rozjet do dalšího města, podívat se, kde ty nemovitosti jsou levnější, ne dražší, ale levnější, než je nějaký celorepublikový průměr. Proč? Protože kde jsou levnější nemovitosti, tak ten nájem nebývá o tolik levnější nebo nižší než v těch drahých lokalitách. Když mám v Brně 3+1 za 5 milionů, tak v Ostravě koupím stejnou 3+1 za 2 miliony nebo 2,5 milionu, třeba polovinu, ani ne polovinu ceny. Jo? Jenomže ten brněnský nájem není dvakrát vyšší než ostravský nájem. Jo? A tady je právě to, kde ten investor získává ty svoje peníze. Musí si vychytat takovou lokalitu, kterou ideálně zná, anebo ji musí poznat, a která není moc drahá, protože drahé lokality jsou třeba to Brno, třeba ta Praha, jsou fajn na investici, to jako musím říct, že to neznamená, že to jsou špatné investiční lokality, ale záleží, co ten investor hledá, jaký cíl hledá svůj investiční. A pokud je to, pokud není třeba nějaký businessman nebo manažer, který má miliony na účtě, a každá tisícovka se počítá do toho domácího rozpočtu, tak v tom Brně, v té Praze ty investice pro něho nebudou dávat smysl. Pokud je to někdo, kdo má kupu peněz a třeba mám tady investory, kteří prodali svoje podnikání, mají desítky milionů na účtu a netrápí je to, že budou třeba na nemovitost doplácet nebo budou kolem nuly nebo vydělají 1,000-2 měsíčně, jim to stačí, protože oni chtějí hlavně ochránit kapitál. To je to nejdůležitější. Čím víc má člověk peněz, tím je obtížnější tu kupu těch peněz prostě ochránit vůči inflaci. Už člověka tolik neznepokojuje to rozmnožování těch peněz, ale chce hlavně mít pravidelnost, chce mít klid a chce ty peníze hlavně ochránit. Takže každý to má jinak. Člověk, který prostě počítá každou korunu, ale má na druhou stranu více času, tak buduje si nějaké, chce si budovat nějaké finanční rezervy a tak dále, tak by měl jít spíš do těch levnějších lokalit, protože tam je ta marže lepší. Ale zase výkyvy na cenách jsou větší. Jo? V levních lokalitách jsou vyšší výkyvy na cenách, v drahých lokalitách jsou daleko nižší výkyvy na cenách. Jo? Ty cyklické poklesy a nárůsty cen nemovitostí. Trojka. Anglie. Je tam mnoho nemovitostí s návratností investice nad 6%. Tady mi to psal člověk, který si udělal svůj vlastní průzkum a který žije v Anglii, v Liverpoolu konkrétně. Nejsou tam lepší než 6%? Tady je důležité se podívat na to, že na mém webu, když ukazuju investiční nemovitosti, tak tam jsou nemovitosti, teda tak tam jsou ty výpočty a ty náklady už konečné. Když si někdo spočítá z inzerátu návratnost investice, hlavně v zahraničí to platí jako dvojnásob tady tohle, tak ta návratnost je úplně jiná, než za kolik to potom člověk koupí tu nemovitost. Jo? Tady je nutné znát, jestli tam je daň z nabití, což v Británii je daň z nabití nemovitosti, kolik stojí právník, kolik stojí makléřské služby a další poplatky tam můžou být. Jo? Takže já vždycky uvádím už konečné čísla,
A ta nemovitost, když mám na webu, která je 6 nebo 7% návratnost ročně ve formě cash flow, teď neberu růst hodnoty, ale cash flow, tak na místním trhu by byla o 3% vyšší ta návratnost. Jo? Protože o ty 3% je ten rozdíl toho nákupu. Jo? I kdyby to kupoval někdo, kdo žije v Británii, tak nad nějakou částku té nemovitosti se taky platí daň z nabytí, nebo když kupuje několikátou nemovitost. To si lidi málo uvědomují. A často to dělají lidi, kteří takzvaně deal sourcers, lidi, kteří zajišťují ty nemovitosti a packagejou je, domlouvají to s majiteli a prodávají ty package, ty díly dále těm investorům, kteří to kupují, tak si to taky neuvědomují, nebo to dělají prostě schválně a nebo se tím nechtějí zabývat. Každý je v jiné situaci a má jiné vstupy, jiné výdaje na vstupu do té nemovitosti, do té investice, tak prostě to udělají v hrubém. Hele, tady je nájem, tady je cena. Jo? Prostě cena nemovitostí vydělená 12 měsíčním nájmem a spočítají návratnost. Potom mají návratnost 9%, 10% i více. To vypadá nádherně. Ale když to dám do svojí tabulky, kde se mi automaticky odečte daň z nabytí, výdaje na právníka, makléřská činnost a tak dále, všecko se to odečte. Mám tam taky certifikát na boiler, mám tam počítám tam taky s pojištěním nemovitostí, 10% plus DPH realitní kanceláře, která se o to stará. Jo? Takže tohle se všecko musí od toho odečíst a pak vyjde nějaké číslo. A to je čisté číslo, které dávám na web já. Takže proto moje nemovitosti mají 6-7%, i když, ale tady jde o tu nejkonzervativnější investici. Jsou další strategie, které vydělají daleko víc, ale o tom tady teďka se nebudu zabývat, na to nemáme prostor. A kdyby to bylo opravdu jenom hrubě, tak ta nemovitost by třeba vydělala o 3% víc, ale ten reál je prostě úplně někde jinde. Takže tohle je důležité na to pamatovat. Pojďme dál. Co je to rent to rent? Je to spolehlivé? Prý se tam dá hodně vydělat. Ano, rent to rent, investice, měl jsem na to nedávno webinář. Teďka jsme prvnímu investorovi našli nemovitost, můj kolega s ním podepsal smlouvu, má nemovitost, všechno je hotové a další budou následovat. Rent to rent znamená investice do kontraktu. Investice do kontraktu, kde si investor kupuje pohledávku. Tady nedochází k realitní transakci. Jo, důležité říct na začátek. Rent to rent znamená pronajímací nemovitost. Já půjdu za účelem dalšího podnájmu. Jinými slovy, já si kupuju pohledávku na 3 roky, že někomu budu 3 roky platit nájem. Já mu nezaplatím 3 roky dopředu, ale já mu budu platit po měsících dopředu vždycky, jo. Ale já si kupuju vlastně závazek někomu platit nájemné za to, že budu používat jeho nemovitost na nějakou určitou dobu dopředu. A je potom na mě, jestli tu nemovitost obsadím nebo ne, to už je můj problém. Jenomže tady potom, tady je firma, tady je můj partner v UK, který dokáže tu nemovitost obsadit za několikanásobek lepší příjem, než kdyby tam byl dlouhodobý nájemník. Jo? To je to krátkodobé bydlení, service accommodation, to je to Airbnb, ten Booking a plus dalších 10 platform. A rozdíl právě mezi tím si investor nechá. Takže tohle je ve zkratce rent to rent. Budu posílat zítra zase newsletter. Dole v newsletteru v PSku pod podpisem je odkaz na ten webinář, kde rozebíráme s kolegou právě rent to rent, výhody, nevýhody té investice a co to vlastně je. Tak, pojďme se ale podívat na soutěž teďka. A jestli kdo teďka sleduje live, platí to jenom pro lidi, co sledujete live, napište mi na e-mail reality@adamvojnar.cz reality@adamvojnar.cz a tam mi pošlete e-mail, pokud máte zájem o brožuru a mini edici, proč jsou nemovitosti nejlepší investice, kterou jsem napsal, tak vám ji pošlu poštou, takže do e-mailu, do hlavičky e-mailu, do předmětu napište mini, mini, velkým, mini, to je všecko, jo, mini. A první 3 z vás, od kterých přijde e-mail, dostanou tu mini edici, pošlu jim ji v pondělí nebo v úterý a do e-mailu mi pošlete svoje celé jméno a taky adresu, že jo,
ať vím, kde ji mám poslat. Ukážu, jak vypadá, už určitě znáte. Tak, mini edice, napište mi na e-mail, tady dole na obrazovce je e-mail, takže můžete obsat, první tři z vás jich získají zdarma, neplatíte ani poštovné nic. Takže takový malý dárek ode mě na víkend na čtení. Pojďme dál. Co bys poradil svému mladšímu já, kdyby ti bylo 20 let? Co bys udělal jinak, kdyby ti bylo teď 20 let? To je dobrá otázka. Co bych udělal jinak, kdyby mi bylo 20 let? Důležité je, aby člověk, ať dělá cokoliv, tak aby tu věc, kterou dělá, aby byla v souladu s tím, kdo je on sám. Takže ve 20 letech jsem měl potíž asi jako každý téměř 20 letý, že člověk neví, co chce, nezná svoje silné, slabé stránky, nic takového. Takže co bych poradil, by bylo propoj se sám se sebou, co nejvíc nejhlubší je to možné. Od meditací, hluboké práce, chvilkách, prostě hodinách, klidu sám pro sebe, kde člověk jde do sebe a dostává ze sebe vlastně ty nejcennější informace, které v sobě má. Takže tohle je asi to nejdůležitější, protože jakákoliv další rada, pokud člověk není hluboce vlastně spojen sám se sebou, tak vlastně staví na něčem, co nedává z dlouhodobého hlediska smysl. Takže ta sebelepší rada potom je úplně zbytečná. Takže tohle je ten nejpevnější základ, bych řekl. A tohle bych si poradil, kdyby mi bylo 20 let. Nebylo by to investuj dříve, nebylo by to podnikej dříve, nebylo by to ani odjet na druhý konec světa, nebo nejet nikam, nebo já nevím. Prostě nic takového, protože tohle jsou všecko rady, které jsou moc konkrétní a člověk nejdřív musí zjistit, jestli přijímá správně tu radu, která se mu dostává. Takže tohle bych si poradil asi. Jak na to, nevím. Pozemky na Pardubicku poklesly. Ano, tohle je reakce na moje nedávné video, kde jsem říkal, že v 18-letém cyklu, kde hlavně podle knížky Boom and Bust od Harrisona, který říká, že ceny nemovitostí ovládají ceny pozemků, tak já jsem tam říkal, že pozemky nekolísají tolik na ceně, zdaleka ne tolik, a podle pozemku se pozná, jestli ta krize je opravdu hlubší, není hlubší a jestli vůbec je nějaká realitní krize nebo není, a nebo jenom to, co je na těch pozemkách postavené, byty, domy, kancelářské budovy, obchodní parky, jestli náhodou nejsou v bublině právě ty stavby, ale ty pozemky, to je trošku něco zase jiného. Takže pozemky prostě tolik neklesají na ceně, ani dneska moc neklesají, úplně minimálně. A podle nedávného nějakého průzkumu v médiích jsem viděl, že ty pozemky jsou často kupované za hotově. Jo? Hotově. Na pozemky si moc lidí, až tolik lidí hypotéky nebere, jak na stavbu domu nebo na koupi bytu. Jo? Ty pozemky lidi chtějí mít z krku, platí cash. My jsme tady za tenhle ten pozemek, kde jsme stavěli dům, taky platili hotově. Pozemek jsme rok měli, pak jsme začali až stavět. Když už vždycky se říkalo, si to pamatuju z té doby, když už kupuješ pozemek a už si musíš na něho brát hypotéku, tak jako seš v háji, jo. Prostě radši nestavěj vůbec, protože celá ta finanční část, ta stránka té věci, té stavby, toho projektu je prostě postavená na vratkých základech. Jo. Aspoň ten pozemek je fajn mít koupený hotově, a protože ty splátky potom jsou vysoké, LTVčko vysoké a člověk vlastně furt dluží bance všecko, co má, což není úplně stabilní základ. Ale kdo jsem, abych každému říkal, co má nebo nemá dělat, to v žádném případě si to udělá každý podle svého. Takže jsem říkal, že pozemky neklesají tolik na ceně a reakce byla pozemky na Pardubicku poklesly. Říkáš, že pozemky se drží, jak to. Jsou oblasti, kde ty pozemky můžou jít dolů, samozřejmě. Ale je dobré si uvědomit jednu věc. Když přijde změna na trhu, změna té nálady, která právě přišla před rokem, tak ty inzertní ceny byly hodně optimistické, byly přepálené.
Jo, ty inzertní ceny bývají výš, než je ta realita v ten daný den, kdy ten inzerát prostě najdeš. A ty inzertní ceny často ten prodávající má k ním, k té svoji nemovitosti nějakou emoční vazbu, jo, tak radši tu cenu nadhodnotí. Nechce ztratit, má strach z prodeje, se ztráty, takzvané fear of missing out. Tak to nadhodnotí tu cenu a říká si, a co kdyby se někdo chytil? A nebo takové dobré pořekadlo, každá cena má svého kupce, jo? Tak to prostě nadhodnotí. A pak přijde do toho realitní makléř, který taky poradí, řekne, hele, zjistíme, v jaké kondici je realitní trh, jak jsou na tom lidi, dáme to prostě trošku výš, zkusíme to na nějakou dobu, jo, než tu cenu třeba budeme pomalu snižovat, jo, taky strategie. A tím pádem ta inzertní cena je hodně optimistická a reflektuje cenu, která by tam mohla být třeba za půl roku. Jo, cenu budoucí. Cena inzertní je velmi často prostě cena budoucí. A tím pádem, když dojde ke změně toho sentimentu na tom trhu, té nálady, tak najednou ta inzertní cena než jenom je ta, která by měla být dnes, to znamená třeba o 5-10% níž, než v tom optimistickém trhu, kdy nemovitosti rostou 20% ročně nahoru, ale najednou se o to otočí a najednou ten pozemek nebo cokoliv jiná nemovitost prostě levnější o pár procent. Takže najednou tady můžeme vidět výkyv o 30% v těch inzertních cenách. Ale to neznamená, že to je o 30% klesly ceny nemovitosti. Jo? Jen se prostě, když se změní ten sentiment, tak hlavně jde o ty inzertní ceny, které se prostě mění strašně rychle a jsou na to nejvíc náchylné. Další otázka. Co koukám na statistiky nabídkových cen na Ezrealitách, tak už klesají i pozemky. Jo, to jsem teďka mluvil, pardon. K čemu je dobré mít podílníky v SPVčku? Jo? K čemu je dobré mít podílníky? Tohle je zajímavý dotaz, který se týkal především opět mého vysvětlení, jak to funguje s podílníkama v SPVčku, když se kupuje nemovitost v účelové firmě. A předmětem toho videa nebylo říct, že podílníci jsou fajn, protože jsem mluvil o tom, kolik podílníků by to SPVčko mohlo mít a kolik už ne, protože je to klasifikované jako fond. Ale pro někoho jsou podílníci důležití, protože představují další investory, protože ti podílníci investují, oni spolu investují třeba do té nemovitosti. Takže co udělá ten ředitel té společnosti? No bude jich víc, budou prostě podílníci, jo, protože třeba nechce být sám, nemá na to tolik finančních prostředků, aby koupil tu nemovitost, tak má prostě podílníky. Další podílníci můžou znamenat třeba to, že jeden dá peníze a druhý se o to celé stará, prostě to zaštítí svojí činností a zkušenostmi, jo, tu celou transakci. Nebo podílníkem může být třeba někdo z rodinných příslušníků, někdo, kdo by dědil tu nemovitost, tak chci, ať se o ní víc stará už, ať má svoje žilisko taky v ohni, ať se něco naučí, tak prostě ho udělám podílníkem v SPVčku. Není řečeno, že podílník je dobrý nebo vyloženě špatný, nemusí být. Záleží samozřejmě na vztazích a motivaci a jednotlivců a tak dále. Ale pro někoho, někdo nechce žádného podílníka, jo? Zase pořekadlo, jenom liché číslo a tři je moc. Jo? Takže tak je to s podílníkama. Někdo chce mít všechno pod správou sám, chce 100% všechno vlastnit a mít nad tím prostě dohled a přehled. Opět, není dobrá nebo špatná odpověď tady s podílníkama. Kdy bude pobočka v Manchesteru, případně v Liverpoolu? Jinak prodal se ten deal na studio v Norfolk House. A tak dále. Deal se neprodal, protože Norfolk House prodává, ten se neprodal ještě. Každopádně to prodává partner nebo zprostředkovává, s kterým se mi trošku hůř komunikuje, takže tu nemovitost budu zřejmě stahovat z nabídky. A Manchester Liverpool. Nebudou pobočky, určitě ne. Já funguji vlastně v Británii přes partnery, já mám v Brně se můžeme potkat přes realitní kancelář Doma Makléři, s kterou spolupracuju.
a jako investiční specialista, konzultant, cokoliv, prostě spolu spolupracujeme s klukama, s holkama, takže můžeme se potkat tam, pobočka je akurát v Brně, nemá smysl otvírat nějaké další, fungují přes partnery v Británii, takže jestli oni mají pobočku nebo nemají, to je na nich, každopádně není to můj overhead. Nic takého se neplánuje. Tak přemýšlím, pokud se shodneme, že průměrná cena nemovitostí, především bytů, domů na bydlení, se odvíjí z dlouhodobého hlediska od průměrné mzdy, tedy že existuje nějaký rovnovážný poměr mezi průměrnou mzdou a průměrnou cenou za bydlení, tak si říkám, že když mezi začátkem roku 2015 a začátkem 2022 rostly ceny v bytu v Praze o více než 120%, ale mzdy jen o něco lehce přes 50%, tak by v následujících letech mělo docházet k vyrovnání tohoto poměru, tedy bude růst mezd nebo pokles cen nemovitostí. Ano. Ano. Prostě ceny, když vyrostou do nebes, tak jsou dvě věci, které se můžou stát. Buď to ceny budou stagnovat, nebo pomaličku růst, nebo pomaličku klesat a mezi tím ty mzdy to musí dorovnat, potažmo i nájmy, nebo dojde k prudšímu poklesu cen nemovitostí a tím pádem ty mzdy nemusí tolik růst, jo? Mzdy zase můžou stagnovat, anebo cokoliv mezi tím, jo? Tam je prostě 50 dalších odstínů té barvy, co se vlastně může dít. Trošku poklesnou ceny, lehce vzrostou mzdy a podobně. Dále budou růst ceny nemovitostí, ale mzdy to doženou daleko rychleji a bude tam velký rozdíl třeba pár let, než to ty mzdy doženou. Jo? Takže jo, je to tak. Je nějaké, já bych řekl, že 15, když vidím číslo 15 nebo 16, tak už jsme někde na vrcholu v tom rozdílu 15 nebo 16, myslím, cenu nemovitostí a roční plat. Pokud je cena nemovitosti 15x vyšší než roční plat, tak už jsme jako se dostáváme někde na strop těch cen, co lidi jsou schopni za to platit. Naopak, když to začne se zase dohánět a to číslo začne jít dolů, tak prostě ta cena té nemovitosti už začíná být zajímavější. Jo? Takže takový prostě indikátor hrubý. Přijde mi, že prostor pro větší růst cen nemovitostí zas tak moc není. Již teď máme tento poměr jeden z nejhorších v Evropě. Ano, je to tak. Je to tak, výborný postřeh to byl a mezi 30 nejvyspělejšími zeměmi ceny nemovitostí u nás již jsou nejvýš v porovnání s tím, kolik lidí vydělají peněz. A nájmy jsou nejníž v porovnání s tím, kolik stojí ta cena nemovitostí a kolik lidí vydělají peněz. Jo? Takže máme tam strašně velký rozdíl v té top 30 nejvyspělejších zemí. Co se bude dít s tím? Těžko říct, to nikdo nevíme, že? Ale jedno je jasné, prostě nájmy mzdy musí víc porůst a ceny nemovitostí možná stagnovat, lehce poklesnout, těžko říct. Každopádně všecko je hodně ovládané právě tou úrokovou mírou. Dobrý. To je asi všechno. Podívám se, jestli tu nemám nějakou otázku. Otázky nemáme. Dneska něco málo přes 30 minut. A mám tady ještě jedno zajímavé zamyšlení spíše, je to taky dotaz. Ahoj, tvůj host je zajímavý člověk, jen jedno jsem nepochopil. Pokud je spokojený se 7% ročně, proč si jednoduše nekoupil index, ETF, podílový fond, měl by to bez nervu. Můj kolega na tohle konkrétně odpověděl a odpověď je taková, že s kterou já se taky mimochodem docela shoduji, investice není pouze o čísle. Investice není pouze o matematice. Je to taky o, i když by to nemělo možná být, já nevím, je to o emocích, nějakému naplnění, hlubším smyslu. Jo? Nějaká investice může vydělávat méně peněz, nebo třeba může být záporná, ale člověk si koupí třeba podílí v něčem, co mu dává smysl, protože to používá každý den ten výrobek. Může to být třeba oblíbená kavárna nějaká řetězová, nebo oblečení, nebo nábytek, nebo já nevím, auto. Jo?
A potom to vykompenzuje něčím, co ale dává mu to smysl. A věří třeba, že ten produkt prostě za pár let, 5, 10, ta firma, která prodává ten produkt nebo tu službu, najednou začne být úspěšná, začne ty akcie růst na hodnotě, ta firma začíná se rozvíjet. Takže vlastně to, že dneska na ní třeba prodělává nebo vydělává jenom pár procent, ale ty výrobky, služby používá, tak má k tomu nějakou třeba emoční vazbu, je to hlubší něco a věří, že v budoucnu ta firma bude prosperovat víc. Takže to si potom kompenzuje takovou to, dalo by se říct, z finančního hlediska horší investici, nějakou jinou třeba lepší investici, jo, kde mu jde čistě jenom peníze a ty výrobky a služby třeba nepoužívá. Takže, ale tohle platí až u lidí, kteří mají nějaký příjem svůj, dalo by se říct, možná pasivní, možná jistý, dostanou se prostě nad nějakou hranici měsíčního příjmu, kde už necítí, že potřebují víc peněz, tak potom si vybírají tyto typy investic. Člověk, který pořád má pocit, že potřebuje víc, chce víc, má vysoké výdaje nebo prostě nevydělá tolik, tak samozřejmě se dívá na investici čistě z toho matematického hlediska většinou. Že jo? Takže tohle je třeba ještě taky zmínit. OK. Fajn, tak to uzavřeme. Já se podívám, jestli jste mi napsali někdo nějaký e-mail. Ano, mám tady dvakrát mini edici, takže ještě možnost dostat jednu. Klidně mi napište, ještě je tady třetí mini edice, kterou můžete získat ode mě jako dárek. Příště si zahrajeme něco jiného. Přísahám. Fajn. Jinak, pokud vás zajímají investice v Británii, tak běžte na stránku Bohatý díky realitám, nabídka nemovitostí a tu stránku si uložte. Jo? Někde mezi oblíbené, protože za chvilku zmizí. Za chvilku zmizí a ta nabídka nemovitostí nebude veřejná. Jo? Bude se to dělat neveřejně, budou nejdříve prvně, celý proces prodeje těch nemovitostí se změní. Bude to pouze přes kvalifikované investory, s kterýma osobně si promluvíme o nějakém očekávání, o nějakých jejich možnostech, do čeho chtějí investovat a tak. A až potom budou investice na míru těm investorům. Takže nabídka taková veřejná, jak je tam dnes, prostě ta stránka zmizí. Takže pokud vás zajímají tyto nemovitosti, si uložte mezi oblíbené, rušíli úplně nebudu. Dobrý, to je všecko. Děkuju moc krát. A za 4 týdny se tu uvidíme zase znovu. Za 4 týdny zase v pátek, to bude jaký termín? 7. 7.4. Pátek 7.4. v 9 hodin ráno zase se tady potkáme na streamu live. Mějte se fajn, hezký víkend přeju. Ahoj.